Zbalit na motorku, tak aby byl člověk soběstačný. I to, co se týká spaní a jídla. Tak začnu, čím jsem jel. Motokalhoty, já měl maskáče, rukavice, ponožky, boty. Lepší jsou horálky, řekl bych, než motoboty, protože v nich člověk může i chodit, nepromoknou. A má to nějaký vzorek na podrážce. Motobunda, čím víc kapes, tím líp. A nějaký větrací otvory to chce taky. Kolem krku jsem vlastně víceméně pořád měl foťák, jsem zastavoval a fotil zajímavosti. A pak nějakou solidní helmu, která má nejlépe výklopnou, která má možnost slunečního štítu. Takže i při zapadajícím slunci člověk něco vidí. Pak lano, dobrá věc. Občas se hodí k přivázání nákladu nebo roztažení jiné motorky. Držák na mobil, mám tady ten gumovej, tlumí to vibrace. Chtělo by to ještě ale nějaký kryt při dešti. Nabíječka USB, 2 výstupy, rychlé nabíjení. Měl jsem 2 mobily, nikdy jsem je neměl vybitý snad pod 80%. Mám teda možnost si zapnout nabíjení, i když stojím a nemám zapnutý klíček. Na sedačku ovci. V zimě hřeje, v létě chladí. Bez té bych ty přejezdy kolem 500 km vůbec nedal. Na stanování samozřejmě stan, spacák, karimatka, židlička rozkládací, tak v levém boxu pytel, v kterém jsou pantofle a botasky. Tak, pak jsou tu plavky, kalhoty, které se dají zkrátit na šortky, několikeré ponožky a trenky. Pak je tu olej, vteřiňák a lepení. Sekerka, rouška, kdyby přišel covid, pytel na špinavý prádlo, ještě jsem měl teda šortky sebou, pak je tu lékárna se základníma lékama a indulo na spálení na cokoliv. Takže to je levá brašna, pravá brašna, pravá brašna. Tam byla hlavně jídelna, čili dobrá věc, hrášek. Ten vyjde i na 2 porce. Může člověk mít oběd i večeří, když je nouze. A víceméně je to i docela dobrý. Tady má zrovna nějaký chleba. Ale tady v té lékárně, teda jídelně, jsem měl rozpustné polívky, kuličky do polívky, nějaký tady ty plechovky se taky hodí, do toho člověk může dávat odpadky. Potom samozřejmě nůž, někde tam bude lžíce, nějaký suchary, tady ty čínský nudlové polívky, ty jsou taky dobrý, ty skoro vydají za 1 porci. Špagety jsou taky docela dobrý. Z jednoho balení člověk udělá několik jídel. Prostě takové věci, které ani v horku nemají problém. Zase v tašce, takže se to dá vyndat a někam s tím odejít.
Tady, jak jsem říkal, špagety. Tak, když ještě zůstanou ty jídelny, tak aby to nemlátilo, je tady ten ručník. Toaleťák, ten je až po jídle. Tady Ešus, v Ešusu bomba, zapalovač a držák Ešusu. A to je z téhle bedny vše, krom téhle tašky, co jsem vyndal předtím. A to je zase vynález, když se do tašky dá všechno, co je třeba při nočním stanování, tak se pak jenom čapne taška a i hned se dá stanovat. Takže jsou tam ponožky, čepice, holení, tady kartáček na zuby, pyžamo, nějaká voda malá a ještě obal povlak na polštář, do kterého se dá dát cokoliv, třeba ručník a člověk má v žiku polštář. Tak a teď poslední bedna. Tak, v ní jsem vozil 2 vody. Ještě by to chtělo teda... ještě by to v té vody občas chtělo i víc, na jeden den to vystačí. Ale kdyby si ho dál, tak by to chtělo barel na předním nosiči. Tady jsem měl batoh. Ten, když jsem vytáhl, tak jsem i hned mohl jít třeba po městě nějakým chodit. Tak, batohu, brejle, klíče, propiska, peněženky, které nezůstávaly v motorce, deštník, dezinfekce na ruce a mejdlo. Po případě víc věcí, když člověk potřeboval. Tím, že se vytáhl batoh, tady vzniknul prostor, do kterého šla zamknout helma, dokonce i bunda, když se to pořádně zmáčklo. Potom mikina, nepromokavá bunda šustáková, ta se v případě deště strčila pod promokavou motobundu a člověk mohl jet v dešti. Potom nepromokavý kalhoty, ty jsem si dal přes maskáče, zase mohl jsem jet v dešti. Bederní pás, aby člověka nebolely záda na dálnicích. A tady ten nějaká taška ještě mohla by se hodit. No a to je víceméně vše. Ještě jsem zapomněl na ručník a pod sedačkou je lepící páska na opravy a i se tím dá zalepit v otevřené jídlo a nářadí základní. Kterým jsem schopen sundat kolo třeba nebo přitáhnout blastry, udělat základní opravu. Další věc, zjistit si, kudy pojedu a jestli nejsou třeba dálniční známky. Ještě jsem nezmínil čelovku. A když se podíváte tady na ten seriál nebo cestopis, tak pochytíte, proč to moje vybavení vypadá tak, jak vypadá.